Dámy a pánové, naším dalším hostem je můj kolega, rapper Rytmus. My se s Patrikem vídáme celkem často, ale teď jsme to nemohli minout, protože se objevila novinka, která mě ohromně překvapila, jak jsem koukal nejen mě, ale i řadu diváků a fanoušků. A to je dokument časozběrnej o vás, který se dělal 8 let, nebo jak dlouho. My si tady pustíme takovou první ukázku, aby jsme do toho diváky trochu jaksi uvedli, aby měli představu. A vlastně teď je to pár dní, co to běží v kinech, že jo, v Česku a na Slovensku. Tam byl ještě titulek, teď tady na ní. Sídliskový sen, což je slovenská verze An American Dream, v podstatě amerického snu, ale na Slovensku a v Česku. Není? No a tak oni 8 let s váma natáčeli. Přesně tak. A koncept toho dokumentu byl, že teda zdokumentujou nejen vaši přítomnost, ale že se podíváte i do minulosti, to si pak ještě tady ukážem. To jsem právě ani nevěděl. To jste tenkrát nevěděl? Ono se to začalo točit a prostě jsme si povedali, že pojďme točit, možno budeme točit 10 rokov alebo 20. Uh-huh. Možno za 10 rokov prostě padnem na dno, ale bude to každopádně zaujímavé. No a on jak točil koncerty a všetky prostě věci okolo mě, tak zrazu nějak počas natáčení zjistil, jak je to u mě v soukromí. Aha. A to ho fascinovalo, že já jsem do 18 rokov nevěděl některé věci a prostě nezhody s mojimi rodičmi a o tom, jak jsem, dajme tomu, byl nevyrovnaný do 30 rokov. A to tam všechno v tom dokumentu je vlastně. Tak. Pardon, ale tak ono to nebylo tak snadný, že jo? Vy to, co říkáte, nějaký problémy rodiny a tak dále. Vy jste měl otce, ale pak jste žil s otčímem, že jo? Mm-hmm. A to tam je taky? To tam... Úplně všechno. Tam dá se povedat, že je rozobrata celá moje 13. komnata. Celá vaše 13. komnata? No, tak vlastně o tom jsem ani nehovoril nikdy, nikde nějak tak podrobně. A jemu se to zdalo jako zaujímavé do dokumentu. No, ale on má ohromný úspěch. Koukal jsem, že už to vidělo přes 100 000 lidí, no. Že jo? V Česku i na Slovensku na to chodí. No, protože to je takový opravdový příběh a na druhou stranu on je to zatím šťastný příběh. No, doufám. Aspoň mě to dalo dokopy vztahy v rodině. No, nejen vztahy v rodině, tak vás to celý dalo dokopy, ne? Vy si nepřipadáte, že jste v kopě? Už to začíná. No ne. Dalo ma to dokopy ještě viac, ale myslím, že skôr tu rodinu, protože jsme mali nevydebatované nějaké věci. Jo, aha, ten dokument byl příležitostí k tomu trošku si to probrat, nebo v rámci toho, že jste se k tomu dostali, jste to i zachytili? Nebo ten dokument vás tak, to... Tak, já jsem to viděl, on tím, že to točil 8 rokov, tak já jsem to minulý rok viděl prvýkrát. Aha, on mi to pustil. Všetky tie epizody, ktoré natočil. A ja som to nečakal. A keď sme si to vlastne pustili, alebo keď bola premiéra, celé už to bolo postrihané, tak som zistil, ako celo, keď som to videl, tak som zistil, že tam boli vydebatované veci, o ktorých sme takto nejak, že verejne nerozprávali. Uh-huh. Verejne každý si musel priznať nejakú svoju chybu, že kde to zlyhalo. Uh-huh. A tým pádom som sa, dajme toho, že prvýkrát v živote objal s mojim očivom. Čo je pre mňa veľký krok. To vieš. Do toho sa mi napríklad biologický otec omluvil a nikdy v živote to neurobil. Jak ste sa dostali do Indie v rámci toho dokumentu? Takže som si dal zobrať DNA. Áno, presne tak. Režisér mi dal zistiť DNA, aby vlastne zistil, že odkiaľ pochádzam, alebo aké sú moje korene, alebo aký je môj genový pôvod. Áno, áno.
A zjistilo se, že moja haploskupina a genový původ se najviac vyskytuje v severo-východnej Indii. V najnižší kaste Indou. V nejnižší kaste. Presne tak. Což je v Indii v podstatě prokletí trošku, že jo? Teda hovorí se to, hovorí se to. Že se nedá dostat, protože Indie je velmi kastovní, tak... Ještě, že nejste nedá tam. Iba ekonomicky se dá, jakože... Že si polepšit ekonomicky, tak, ale... No ještě, že nerepujete tam. No dokonce jsem dostal i také návrhy. Jo? Mm-hmm. To byste si repoval tam v baráku, ale tý nejnižší kasty, že jo? No, tak... No ale tak vy jste tam jeli a jak jste tam byli dlouho? Týden. Týden. A tam jste to studoval, jakože jste navštívil ty místa, kde odkud asi pravděpodobně, ono je to přibližný. Navštívili jsme všetkých, ktorí sú z najnižšej kasty. Ja bol som, že s politikom, ktorý sa vypracoval z najnižšej kasty, s reperom, ktorý sa vypracoval z najnižšej kasty. Aha. No, teraz som bol vlastne s týmito v týchto slamoch a tam mi ukazovali ako tie ich tradičné veci, že hudobníkov, kúzelníkov a všetky takéto všelijaké skýzy. A jaký ste tam měl pocit? No, že vlastne som dostal odpoveď na to, že prečo najnižšia kasta cigánov, ktorí žijú v Európe, sú takí, akí sú. Jo. Mm-hmm. On si málo kdo všimnul, že ta vaše kariéra má ještě jeden zajímavý aspekt, to se zas líbí mně. Ona vznikla zcela mimo ty oficiální média těch toho starého typu, televize, rádia. Vás nikdy rádia... Hip-hopová kultura je tak, ano. Že jo. Rádia nehráli, televizi jste nebyl a přesto si vás lidi našli, nebo vy je, oni vás. A dneska už je to třeba jinak, ale to je ohromně zajímavý příběh i v tomhle ohledu. Tak je to o to silnejšie, že som proste na ne nejaká vykonštruovaná postavička tlačená. Lebo hoci kedy mi potom hoci kto môže povedať, že keby nebolo nás, no, tak je, neexistuješ. To je pravda. A druhá vec je, tohle je možný taky díky internetu. Kdyby nebyl, by to nebylo možné. Jako ja som bol aj v dobe, keď nebol internet. No jo? A kde? Koncerty. Jo. Na CDčka. No ne, že jste měl kapelu a... No jasné, že hudba se šíří i bez internetu, že kedysi se tak šířilo. Ale internet určitě tomu dopomohl, protože sociální sítě a YouTube. No, YouTube, tak vždycky se přizpůsobí době, co je, nikdo neví, co přijde za 10 rokov. A co myslíte, že přijde třeba u vás? Jako... Tak už budem starší za 10 rokov. To je tutový, ale... Ale tím jsem se povedal, že možno už mi bude stačit, že budem žít z minulosti. Jo. Myslíte? Tak jako... Jakože zahrádka, jabka, jo? Ne. A kdo jako... musí repovat tu svoji starou? Keď se tak pozerám na těch starších, já nevím, 50-tníkov, 60-tníkov, tak oni už nejsou tu od toho, aby definovali nové věci. To je pravda. Takže doufám, že já už budem žít iba z těch starších albumů. A ľudia z nostalgie budou chodit na mě. No to jo, to je pravda. Lebo já už jako 60-ročně nemám šancu chytit 20-ročného mladého člověka. No už, záleží, už za mnou může to být žena, která stejně jako tady paní Alena prostě má vytříbený vkus, ale kluka ne, to neoslovíte jako nějakou modernou v 60. určitě ne. Jako uvidíme. No, ono taky, rapuje se vlastně ve takhle vyšším věku? Takový no. nemám penzi, nebo... Ne. Rap vznikol v 70. rokoch a najväčšiu silu mal začiatkom 90. rokov. A odtiaľ napríklad aj Jay-Z, ktorý rapuje aj doteraz a ten má nejakých 46 rokov. Dr. Dre má nejakých 50 a patria medzi najúspešnejších rapperov na svete. Ja viem, no ale tak on sa musí zmeniť obsah toho rapu taký, že jo? Určite. Vždycky musí vychádzať z toho, čo žije, takže nemôžeme čakať od 50-ročného typka, že bude rapovať, že... No, takový stařecký rap vznikne možná. Já si myslím, jedno skor... koleno, druhý koleno. Kyčel jsem. A zase, kdyby se s tím začalo včas, tak můžete být první stařec, co repuje. Tak jako... Kluč jsem už dostal k tomu, že jak by to malo vyzerat, lebo hovorím, že když Jay-Z má 46 rokov a vidím, jak to robí, tak si hovorím, že tak minimálně by jsem to mohl robit a já tak. No to ale si hovorím tak... ještě raz, že z minulosti, oni už žijí z minulosti. No tak to je daný, má své publikum, má své příznivce a tak dále. Ono teda nevím, jestli je dobrý pak pro ten vyšší věk to jméno Rytmus. Možná si dát... Na čo by se mi poradili? Ano, Biorytmus možná.
Nebo by to mohlo být kardiomaniak. Nebo veselý kardiak, nebo takovýho něco. No ale zase na druhou stranu Evropa, ta vyspělá zpět k tomu, že starých bude nejvíc, čili je tam široká obec posluchačů. A dneska jim nezarepuje nikdo. Proč? No čekáme na vás. Ne, tak uvidíme, jako čím viacej se budem zaoberat, že čo já za 20 rokov, tak je zbytočné. No a teďko se teda nic nemění v tom ohledu, že věnujete se svýmu? Presně nebo tak. Máte nějaký takový koncepty, kromě toho muzikantského světa, ještě na toho dokumentu, mm-hmm. což je zajímavá věc. Mm-hmm. Ona je taky zajímavá právě pro ten váš příběh v rámci té rodiny a podobně. Tak můžeme čekat ještě nějaký překvapení? No, určitě. Že jo. Například teraz, co si myslím, že je dost zaujímavé, nevím, či aj pre vás. To uvidíme, až to řeknete, no. Jako jeden z mála Slovákov, dáme tomu, že mám teraz mal nějakých 10 koncertů v Polsku. A má tam jako, že beru. Je to zaujímavé? No, zajímavý to je pro mě. Protože já v Polsku ještě nevystupoval. No. A nechystám se tam, protože tam nemůžu žít ze své minulosti vůbec. Ale to je zajímavé, ale vy jste tam repoval slovensky? Presně tak, oni ma tam berou jako slovensky. A věděli to, že to je slovensky? Věděli, lebo takto. My v Evropě víme, že kdo v každém štátě, že kdo je dobrý, alebo kdo má nějaký level. A takisto aj Poláci vedia, že na Slovensku je prostě nějaký reper, který to robí dlho a nás na to je z jakého aj malého štátu, tak má jakože celkom dobré výsledky. Mm-hmm. No to už byl takový stařecký zvuk. To by se tam hodilo jako nádech, to tam dělá. Presně, a já jsem tam išel jako za slovanského repera, protože ta reč je jako podobná. Jo. A oni jsou jakože celkom hrdí. Na to. No, to jsou. No a co takový rodinka tohle? No to, však mám rodinku. Myslíte děťa? No. Tak viete, čím viacej ho chcem, tak tým viacej to najde. Kachyňa, řek, druhý den bylo, ale... Jak? Že co? Kachyňa, režisér, řek, a druhý den bylo. No tak to má šťastie. Jaký štěstí. No, uvidíme, uvidíme, nechám to... Železnej dědek, hele. To je ono, no, to, tyhle mladí, to už je chemicky všecko poničený. Ne. Je to v pohodě. Co je v pohodě, když není dítě? No tak nerobím s toho problém. Nervy? Ne, myslím si, že... Hovorí mi, že čím viacej na to myslím. No já se vám nedím, že na to myslíte, to já bych na to taky myslel. A teď je vám kolik? Teraz mi je 38. Ale. Ale hudobníci to mají jinak. Hudebníci to mají jinak. Však Karel Gott mal kedy děťa? No ten má série různý, že jo. On má teď poslední série, jako, ale to má děti 40-letý, 20-letý a 2-letý. Však bude děťa, to jsou vlny, jako. Bude děťa, keď bude hotovo. Já si myslím, že mám čas. Já jsem se zasekl 25-ke. Na 25-ce? A tedy nevnímám čas. No, já nevím někdy, že kolko mám rokov. Ale to s tom nehraje roli. Už si dítě, mám dítě. No tak, a čo mám robiť? Nejdřív jsem vám chtěl říct, zavolejte, a pak jsem si uvědomil. Ne, to ne, no, ale tak já to nechápu, že jo. 38, to já už měl všechny, no. Ne, všechny ne, vlastně, ne. Teda jako zatím. Ne, no. Tak uvidíme, ale keď bude, tak... Já vím, ale nemůžete ani mluvit o tom tak nejistě, ne, uvidíme, nesmím na to myslet a musíte říct, a to bude a tenhle měsíc ještě ne, ale... Ne, tak jako všetci čakujou, a kedy bude děcko, a kedy bude děcko, další zapýta, kedy bude děcko, no. No, tak já nevím, tak čo mám na to povědět, poradte mi. Nevím, já to neznám. Mě všichni říkali, zase děcko, zase děcko. Já to neznám. Nicméně, já se neobávám. Ale no. Doufám, že mi to brátě, aby jsem mal čo najskôr. Ne, to já vám to mně napadlo, jestli tomu nevadí to repování. Nevadí. Nevadí.
nevadí. Dá. No ne, to tělo z toho pak je taky takový. Ne, tak rapper se nemusí hýbat přitom. No ne, ale že to tělo z toho zblbne, jak pořád je to takový to. Ne, myslím si, že to je dost podobné vášmu, že prostě je to založené na frázách, na rozprávání. No to jo, ale vy rozprávíte rytmicky, rytmus, jo. Jako no dobré, to vadí tomu, aby som mal děcko. No, no třeba jim to vadí. Ne. Oni jsou pak celý takový. Kým dejte přestávku, 2 měsíce nic rytmického, jenom prostě, co je potřeba. Protože oni pak nevědí, který rytmus je ten pravý. Jako. Si myslíš, že jste na koncertě? Takže proto to je? No je to možný, jsou úplně zblblí a... Rozumíte? Tak zkusit si na přestávku to. No zkuste, nebo to zkonzultujte s nějakým odborníkem, jo? Protože znáte to, tělo se všemu přizpůsobí, jo? A ta vaše profese je zvláštní. Ne, nerobme s tou problém. No je to problém, to jako... To předtím neutíkejme, Patriku. Jsme se tady o tom bavili, než jste přišel. No si říkali, jak ono to vůbec bude. No. Nějako bolo, nějako bude, keď nebude, tak nevadí. Rytmus Patrik Vrbovský.